Magnesia Litera, nominace. Ondřej Hanus, Volné verše. V kontrastu s formální čistotou a pestrostí je Hanusova sbírka temná a drásavá, využívající výrazů básnivě vznešených až po hrubě expresivní. Braník je plný opilců, bláznů, bezdomovců a šeříků. Kdy to hodláte dodělat? Křičí na chlapa. Chlap neslyší, jako by žral žížalu, krmí se tlustou cigaretou. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 2020 na Artu.